Na začátku Kellnerovy kariéry stála v popředí bez zesporu privatizace České pojišťovny, která se odehrávala kolem roku 96. Často se ale připomíná, že Petr Kellner byl velmi dobře informovaný, byl vždycky tak trochu krok dopředu proti i chystaným politickým krokům a že u té privatizace stál tehdejší ministr Ivan Kočárný, který mu byl do jisté míry nakloněn. Jak velké podle vás to jeho sepětí s politikou bylo? V těch klíčových počátečních letech úplně stejné jako u kohokoliv jiného. Ono je potřeba říct, že tehdejší vlády a tehdejší politická reprezentace aktivně vznik českého kapitalismu podporovali. Na druhé straně toho stolu, který se dával s těmi podnikateli, se dávali špičkoví ekonomové. Nemá smysl všechny vyjmenovávat, ale od premiéra přes ministry kde čeho, to byli lidi, kteří za posledních 20 let už se v české politice neobjevili. A to je potřeba říct. Takže ta jednání byla oboustranně nesmírně kompetentní. A já musím říct, že v tomhle bych zrovna nějakou výhodu na straně Petra Kellnera neviděl. K těm ministrům jsme se dostali všichni a mohli jsme jim říkat svoje názory a mohli jsme s nimi diskutovat opravdu o tom, co s touhle zemí. Takže v tomhle bych zrovna žádnou speciálnost neviděl. Tak já se zkusím zeptat jinak. Říkáte, byl to standard. Bylo těžké v tom být tedy napřed, vidět za roh? Já si fakt nemyslím, že jeho přidaná hodnota nebo ten náskok vznikal nějakým lobbyzmem nebo nějakými speciálními informacemi. On prostě strašně pracoval a dělal to strašně dobře. Jo. Takže když se pak třeba dostaneme k těm kauzám, které jste naznačil, třeba tu Českou pojišťovnu, tak na té je to prostě nejlépe vidět, co s tím vlastně udělal. Následující otázka míří tak trochu i na vás, když se zeptám na ty transformační roky, na to zjevně překotné, rychlé období těch 90. let. Mohl v těch letech mít člověk klidné spaní? Určitě mohl, ale pravděpodobně se vyučil jako knihkupec, nastoupil po vojně jako knihkupec a dneska pracuje jako knihkupec. Takže to je prostě vždycky to, co od života čekáte. Já jsem ta generace, která by asi považovala za zvláštní nebýt v práci v sobotu, v neděli a o půlnoci. Pro mě to bylo v těch devadesátkách ne že přirozená věc, ale to byl ten kokain, kvůli kterému jsme to všichni dělali. A že to přineslo i nějaký peníze, to je fajn, jo, ale primární byla ta... Někdy stačí málo, abyste v životě trefili tu pravou. Tak na vaše příběhy. Fernečtok.